bohužel u tohoto konkrétního auta máme jinak posazený volant. Toto se omlouvám. Takže udělat geometrii a bude to v cajku. No, vítám vás v interiéru malého Citroena C2. Po obsahu 1,1, to znamená 1100, 44 kW. Co bych o tady to měl povědět, aby vás to tak trošku aspoň zajímalo? Aby to bylo trošku jinčí než ty standardní testy, které vidíte ohledně měkčených plastů a výškově stavitelných sedaček. Tohleto autíčko žádný měkčený plasty nemá, tohleto má tvrzený plasty, to je důležitý. A dobrý je zmínit, že když jsem to auto viděl poprvé, je to asi 10 let zpátky, jsem vůbec v C2 jel, jsem si to mohl vyzkoušet, byl jsem z toho udívený, že relativně takový malý autíčko nabízí v interiéru tolik prostoru. Ono je víc aut, který zvenku vypadají vzhledově velice malý, jako je Nissan Micra, a pak tam máte místa na velký rozpětýho chlapa, ale toto autíčko nabízí toho prostoru, co se týče té pozice za volantem jako šoférovi a spolujezdcovi maximálně. Každopádně to není auto, zabrzdím všechny ty z vás, který to chcete pro pětičlennou rodinu, abyste s tím jezdili ještě na nákupy do Teska, eventuálně pro nějaký sekačky do Manfieldu. Ne, toto auto opravdu není pro vás. Toto je, dokáže se to vybavit s nějakým malým klukem, mladou holkou, někomu na ježdění do školy, nebo úplně první auto. Vidíte, to je nápad. V podstatě mohl bych doporučit tady toho malého zmetka i jako první auto pro někoho, kdo to bude udělat papíry. Vidíte, to je super, ne? Malý obsah, malá pojistka, nic se na tom extra nesere, na tom autě, je to relativně v pohodě. Chviličku teďka tady takhle projedu akorát kouskem. Jdeme na natáčecí místo. Je to relativně v pohodě, fakt se tady nic nesere na tom autíčku. Po těch letech to ještě vypadá skvěle, vemte si, že to je 2004. Opravdu, ohledně těch plastů ještě, abych to zmínil, tak i po těch 10 letech, v podstatě 14 letech, to je 2004, tak tady nic nedrnčí, nic tady nemlátí, prostě ty plasty jsou v pohodě. Co se týče výplně, tapecírungu, nic tady nemáte ošoupanýho, nic tady nemáte strhanýho a tak dál. Je to na velice dobré úrovni, co se týče plastíku, na tom ti Francouzi teda opravdu zamakali a musím je pochválit, protože když se to už jako líbí mně, taková malá potvora, tak se to bude 100% líbit i vám. Teďka tady zajedu na takové akorát testovací místo, kde si tady zapíchneme autíčko a budu se to mrknout teda zvenku. Jinak, tohle to je v provedení v černé metalíze, to autíčko. A je to bez klimy. Takže kdybyste náhodou chtěli nějaké auto na léto, tak tohle to zrovna nebude. Takže vrkneme se do toho interiéru. Interiér je docela šikovnej, vemte si, že to je opravdu rok 2004, to znamená 14 let zpátky. Nabízí se nám tady pohled, krom tady toho velice pěkného trojramenného volantu,
který je stejně shaderem, protože tam je špatná geometrie na tom autě, tak se nabízí pohled na tento pěkný sdružený ukazatel, který v podstatě kombinuje klasický rychloměr digitální s digitálním, nebo v podstatě ne, v podstatě s digitálním, ale s analogovým otáčkoměrem, který vidíte tady. Pak tady máte klasické dva ukazatele, to znamená hodnota chladicí kapaliny nebo teplota chladicí kapaliny a množství paliva. Jinak co se týče ostatních kontrolek, ty se vám rozžíhají potom, pokud se vám teda rožnou za jízdy, nebo pokud teďka klidně povolím ručku, ať tady zhasne, tak se vám ukážou tady. Jinak co se týče palubního počítače, tak tento bohužel nemá. Má to akorát Trimaster, že si budete moct nějakým způsobem tímhletím tlačítkem klikat a zjistíte, kolik jste ujeli, co se týče klidně denního průběhu, nebo když to vynulujete. Klasické dvě páčky na ovládání rádia dokonce, ale to je akorát na originál, tady už je dávaný wallpunkt. A zase máme tady model, který je takzvaný social version, to znamená, že má to švihadla, nemá to nic, nemá to žádný okna v elektrice, jinak ohledně těch Citroenů, tak ty okna v elektrice bývají tady vždycky. Tady, jak máte teďka ten držák na ty mince, tak tady bývají u C2 ovladače na stahování oken. Takže jak vidíte, sociál, ale zase jedna kapsička super, druhá kapsička super, jak je to krásně vyboulený, pěkně ven, abyste neměli problémy tady takhle s kolenama, a je to velice šikovně zpracovaný. Takže kdybych to měl nějakým způsobem zhrnout a dát tomu nějaké hodnocení od jedničky do desítky, kde desítka je naprostej top, tak si myslím, že tady tahleta malá, sympatická, černá C2 s benzínovým agregátem, docela náročným a neuchlastaným hlavně, si zaslouží klidně 6. 6 není špatný číslo, berme to, že to je relativně moderní autíčko, novodobé koncepce, a když už to jezdí od roku 2004 a dneska máme 2018, tak po těch 14, necelých 15 letech je to ještě furt v kupě, nerozpadlo se to, nijak extra to nehnije, tak to asi bude ještě jezdit dál, ne? Co myslíte? Takže určitě doporučuji zase náročné auto pro jednotlivce nebo pro mladou rodinu, ještě k tomu bez děcek, maximálně s nějakým psem, tak abyste ho mohli hodit na ty zadní sedačky, které tady jsou, proto tak maximálně uspůsobený. Za pár kaček, myslím si, že je hodně muziky.